Všechno se připravuje k zahájení druhého závodu českého poháru šedesátek. Připravuje se první rozběh, ve kterém bychom měli vidět Terezu Šindelářovou z Dolní Cerekve, Karolínu Lefnerovou z Ostravy Nové Vsi, Sáru Francovou z Frýštejnu a Vendulu Vehovskou z Malých Hoštic. Karolína Lefnerová ta skončila v prvním závodě v Ostravě na 6. místě časem 18,15. Tak zdá se, že je všechno připraveno k odstartování prvního rozběhu. První ročník Jablonecké haly mladých hasičů. A start se povedl hned na poprvé a jak vidím, tak první dráha zůstává volná. Máme tam pouze tři závodnice, z nichž asi největší favoritkou by měla být Karolína Lefnerová úplně napravo, která byla šestá v Ostravě. No a ten doběh byl opravdu hodně těsný. 18.22 pro Karolínu. Tak to je solidní základ pro začátek, protože v Ostravě vyhra skončila na 6. místě časem 18.15. No a my za chviličku jdeme na druhé rozběhy. Ve druhém rozběhu by se měli představit Kristýna Holcová z Choustníkova Hradiště, Nela Hillermanová z Hřibojet, Agáta Chlupáčová Krouna a Sabina Kupcová z Velkých Hamrů. Druhý rozběh je připraven. Dráhy jsou očíslovány od naší pravé ruky, jak to sledujeme. Tak zatím je to poměrně vyrovnaný rozběh. Samozřejmě rozhodovat se bude na rozdělovačích. Vypadá to, že nejrychlejší bude Kristýna Holcová. Ale nakonec veliké problémy na proudnicích. Takže vítězkou rozběhu nakonec se startovním číslem 7 Agáta Chlupáčová za 22.05. Rozběh číslo 3 bude poměrně silně obsazený, protože na startu bychom měli vidět Martinu Kovaříkovou z Pískové Lhoty, která v Ostravě skončila na 4. místě časem 17.72. Hned vedle ní ve dvojce Katka Kubíková z Lhenic 16.61 v Ostravě a druhé místo. No a doplní je ve třetí dráze Jana Cvrčková SDH Rádlo a v dráze číslo 4 Michala Richtaříková SDH Tuháň. Vidíme, že ve druhé dráze tam je trošku Katka Kubíková neklidná. Ale start se podařil. Opravdu při těch čtyřech dráhách je to o kvalitách startéra, ale tam jsou problémy v dráze číslo 1, které tam má Martina Kovaříková. A Katka Kubíková by měla být první v cíli. A je to čas pod 20, ale ten čas uvidíme, až doběhnou ostatní závodnice. Zatím nám tam čas stále běží. Takže 17.94. 17.94 pro Katku Kubíkovou. A my už musíme spěchat na čtvrtý rozběh, který bude taky hodně silně obsazený. V první dráze startuje devátá z Ostravy Nikol Svobodová. Ta tam zaběhla 18,55. V dráze číslo 2 Darina Peterková ze Střezimíře. Ve třetí dráze Zuzka Bačáková ze Skuče 18.08 v Ostravě a páté místo. No a v dráze číslo 4 Pavla Petříková z Jáchymova.
Máme odstartováno. Závodnice ze Skutče tam hodně dlouho seděla u rozdělovače, ale už ji máme v cíli, jako druhá je v cíli Nikol Svobodová z Výčap a už nám dokončují i další dvě děvčata. Vítězný čas byl 20,22 ve třetí dráze pro Zuzku Bačákovou, no a to určitě není ten čas, se kterým by byla Zuzka spokojená. Do pátého rozběhu nastupuje čtveřice ve složení Adéla Pohuňková, Uhlířské Janovice, se startovním číslem 19, Míša Vildungová, Trusovice, startovní číslo 20, Karolina Skýpalová, Osnice, a startovní číslo 23, Veronika Kravárová, Malé Hoštice. Rozběhy už nám jdou pěkně rychle za sebou. Závod nabral to správné tempo. Doufejme, že to takhle bude dál. A to bude vyrovnaný závod. Nakonec nejrychlejší se startovním číslem 19 Míša Vildungová z Trusovic. Její čas má hodnotu 19,03. Pojďme si představit závodnice ze šestého rozběhu. Dráze číslo 1 Klárka Jandová z Pískové Lhoty. Dráze číslo 2 Rozárka Březovská Rádlo. Ve trojce Klára Tušinská Lhenice. A ve čtyřce Adéla Hladíková SDH Tuháň. Tak věřme tomu, že při tom počtu čtyř drah nám bude závod krásně odsýpat. Už se dostáváme do poloviny kategorie mladších žákyň. A tady to vypadá na vítězství ve čtvrté dráze, což je Adéla Hladíková z Tuháně. Časomíra nám stále ještě běží, protože čekáme na závodnici v dráze číslo 4. A té se stále nedaří doběhnout do cíle. Spojky se jí tam zamotaly okolo rozdělovače, ale teď už to snad zvládne. Máme jí v cíli a jsme zvědaví na čas. 21.51 tam bylo v dráze číslo 4 pro Adélu Hladíkovou z Tuháně. Sedmý rozběh svedl dohromady Nikolu Bulovou z Výčap, Hanu Novotnou ze Střezimíře, Andreu Jonášovou ze Skutče a Natálii Koktovou z Frýdlantu. Tak čekáme na startovní výstřel. A je to tady, sedmý rozběh je odstartován. Zatím to má nejlépe rozběhnuto v dráze číslo 1 Nikola Bůlová z Výčap. Také na rozdělovači se moc dlouho nezdržela, už si to štráduje do cíle. A je to za 19,23. V té druhé dráze se nějak nedaří poslední rozběhy, ale už máme v cíli závodnici. No a za chviličku se nám představí rozběh číslo 8 a v něm Edita Pohuňková z Uhlířských Janovic, Štěpánka Bažantová Lhenice,
Štěpánka Pauzová, taktéž Lhenice a Linda Brázdová z Třezimíř. Zatím všechno probíhá hladce, zatím jsme nezaznamenali žádný, byť ani náznak třeba pádu. Vítězkou rozběhu se startovním číslem 37, Štěpánka Pauzová z Lhenic za 21.56. A už nám dokončují poslední dvě závodnice. No a my půjdeme na rozběh číslo 9, ve kterém uvidíme Natálii Veselou z Tuháně, Elišku Vyskočilovou z Lhenic, Šárku Rejnohovou, SDH Rádlo a v dráze číslo 4 Valentina Homolková, která v Ostravě obsadila 10. místo časem 18,80. Máme odstartováno a my hlavně budeme sledovat tu čtvrtou dráhu. Zatím má zdatnou soupeřku v dráze číslo 1. Ale na rozdělovači Tová je rozhodla pro sebe. No a v cíli je za 18.28, což si myslím by mělo být momentálně do první trojky. Tady vidíme velikánský problém v dráze číslo 3, zapomenutá proudnice, ztracená. A myslím si, že tohle by měl být neplatný pokus, protože závodnice nepřekonala kladinu s proudnicí, ale v té mladší kategorii je to ještě spíš o tom sbírání zkušeností. Pomaličku se blížíme k závěru prvních pokusů. Se startovním číslem 45 se na start postaví Eliška Nováková ze Střezimíře. Startovní číslo 46 bude mít Sára Drápelová z Víčap. V dráze 3 Johanka Vaculíková SDH Tuháň. A ve čtvrté dráze Kateřina Gajdošová z Pískové Lhoty. Zatím se startérovi daří ukočírovat všechny čtyři dráhy, takže jsme zatím nezaznamenali žádný ulitý start. A jako první se od rozdělovače zvedla ve třetí dráze Johanka Vaculíková. Vítězný čas 19,76. No a my už čekáme na poslední rozběh, ve kterém by zřejmě měla běžet jako jediná Adéla Krausová SDH Horka. Ale vidím tam nakonec ještě nějaké další postavičky. Takže možná nám tam někdo přibyl do startovky, což nám pořadatelé už potom nenahlásili. Obsazeny jsou nakonec tři dráhy, ale bohužel vám tedy nemohu říct, kým. Teď už jen čekáme na starteru výstřel a je to tady. Na
Takže už to tady vidím, jsou to závodnice, které opakují první pokus, startovní číslo 35 a startovní číslo 16. Ovšem ani ty jsme ve startovce neměli, takže to jsou zřejmě děvčata, která dorazila pozdě a pořadatelé jim umožnili ještě první rozběh. Tak nakonec tu máme ještě jeden rozběh a je to opakovaný rozběh, startovní číslo 27, jestli tam dobře vidím na tu dálku. Přiznám se, nevím, z jakého důvodu závodnice opakuje. Ale už ji máme v cíli a hodnota toho výkonu je 22,33. Tak do druhých pokusů se nám posunuly všechny závodnice o jednu dráhu vlevo, takže když to vezmeme zprava, tak by měly startovat v pořadí Vendula Vehovská, Malé Hoštice, Tereza Šindelářová, Dolní Cerekev, Karolina Elfnerová, Nová Ves a Sára Francová, Frýdštejn. Karolina Elfnerová měla nejrychlejší čas z prvního kola, ale tentokrát ji porazila se startovním číslem 4 Vendula Vehovská. Ovšem na časomíře nám svítí velké 4 nuly, takže zřejmě se tento rozběh bude opakovat. Máme připravený druhý rozběh a v něm Kristýna Holcová, Chustníkovo Hradiště, Nela Hillermanová, Hřibojedy, Agáta Chlupáčová, Krouna a Sabina Kupcová, Velké Hamry. Samozřejmě dráhy jsou o jednu posunuty, takže Sabina Kupcová běží úplně napravo. Zatím to má nejlépe rozběhnuto v dráze číslo 2 Kristýna Holcová z Chustníkova Hradiště, ale hodně dlouho tam zapojovala na rozdělováč. I když na vítězství v rozběhu jí to stačilo, ale ten čas 23,32 není nikterak výstavní. Máme připravený třetí rozběh. Zprava by to měla být Michaela Richtaříková, vedle ní Martina Kovaříková. Dále potom Katka Kubíková a Jana Cvrčková a právě souboj prostředních dvou řad by měl být tím nejzajímavějším. Ovšem nastupuje nám tam pouze s devítkou Martina Kovaříková. A Martina už se řítí do cíle a je to za 18.53, máme tady další osmnáctkový čas. Tuším, že by to mohlo být někde tak do pětky, protože přesné pořadí zatím tady nemáme, ale těch sedmnáctkových a osmnáctkových časů tam určitě moc nebylo. Před námi je rozběh číslo 4, úplně napravo Pavla Peteříková z Jáchymová, vedle ní Nikol Svobodová, Výčapy, dále potom Darina Peterková z Třezimíř a úplně na kraji by měla být Zuzka Bačáková ze Skutče. Opět tam máme dvě kvalitní závodnice, kterým se ovšem ten první rozběh moc nepodařil. V první dráze jsme tam viděli kolizi na překážce, ale Nikol Svobodová a Zuzka Bačáková dokazují svoji kvalitu a Zuzka Bačáková byla v cíli jako první za 15.94 a to je samozřejmě první místo. Ještě si samozřejmě musíme počkat na praporky od rozhodčích, ale je to potvrzeno, všude bílé praporky, takže Zuzka Bačáková se ujímá vedení. A už máme připravený pátý rozběh. Veronika Kravárová z Malých Hoštic, Adéla Pohuňková Uhlířské Janovice, Míša Vildungová Trusovice a Karolina Skýpalová Oznice. To je sestava,
kterou právě sledujeme. Zatím prostřední dvě dráhy udávají tempo a vypadá to na závodnici z Uhlivských Janovic, která bude první v cíli. Adéla Pohuňková zvítězila v čase 17,13 a to tuším bude druhé místo. Takže opět změna na špici průběžného pořadí. V šestém rozběhu by na sebe měli narazit Adéla Hladíková, SDH Tuháň, Klára Jandová, Písková Lhota, Rozárka Březovská, SDH Rádlo a Klára Tušinská, Lehenice. Ještě nám tam chybí v dráze číslo 4, to je ta úplně napravo, Hadice, ale už to vypadá, že je opraveno. No, za chviličku budeme startovat. Tak už je všechno připraveno a jdeme na to. No a právě ta dráha číslo 1, na kterou se nejvíc čekalo, tak ta je ve vedení. Ovšem problémy na proudnici zhatily snažení a vítězkou rozběhu je s číslem 25 Klára Jandová za 20,87. Představíme si závodnice z rozběhu číslo 7. Zase to vezmeme odprava. Natálie Koktová Friedland, Nikola Bulová Výčapy, Hana Novotná z Přezimíř a Andrea Jonášová Skuteč. Tohle je sestava, která už je tam připravená na startu. Máme odstartováno. Vítězkou rozběhu se startovním číslem 29 Nikola Bulová z Výčap za 19,27. Na druhém místě závodnice ze Skutče Andrea Jonášová. Taky Natálka Koktová už má dokončeno a teď už cílem doběhla i Hanka Novotná. Rozběh číslo 8 a v něm Linda Brázdová ze Střezimíře, Edita Pohuňková Uhlířské Janovice, Štěpánka Bažantová Lhenice a Štěpánka Pauzová taktéž Lhenice. Tak tady jsme poprvé viděli zaváhání na startu. Na podruhé už všechno v pořádku. Zatím je na tom nejlépe se startovním číslem 38 Linda Brázdová, ale na rozdělovači předběhla se 37 Štěpánka Pauzová. No a Linda ještě tam měla problémy u proudnice. Výsledný čas je 20,31. V rozběhu číslo 9 bychom měli vidět Váju Homolkovou. Ta byla po prvních pokusech na třetím místě. Vedle ní Natálie Veselá z Tuháně, Eliška Vysiločilová z Lhenic a Šárka Rejnohová SDH Rádlo. Nejvíc by nás měly asi zajímat první dvě dráhy, protože tam závodnice sváděly nejvyrovnanější souboj v tom prvním kole. Potvrzuje se to tak i v tom kole druhém. Zatímco už dobíhají k rozdělovači, tak
na vedlejších dráhách se ještě třeba zápasy s Kladinou. Holky máme v cíli a bylo to hodně natěsno. 17.99 pro Váju Homolkovou a to bude třetí místo, tuším. Určitě do pětky to bude. Už nám dokončila i poslední závodnice tohoto rozběhu. No a připraví se čtveřice Kateřina Gajdošová z Pískové Lhoty, Eliška Nováková z Přezimíř, Sára Drápelová Výčapy a Johanka Vaculíková z Tuháně. Máme odstartováno, pomaličku se blížíme k závěru. Ovšem ještě nás tam bude určitě čekat opakovaný první rozběh, kde se nepodařilo změřit časy. Se startovním číslem 46 Sára Drápelová za 18.64, to je útok do první desítky. A velice slušné body do hodnocení českého poháru. Tak a máme tady 11. rozběh a v něm znám akorát Adélu Krauzovou se startovním číslem 50. Ty další dvě děvčata ty byly nahlášeny pozdě a do startovní listiny, kterou jsem dostal k dispozici, tak v ní nefigurují. Takže se musíme spokojit s informací, že Adéla Krauzová i svůj rozběh vyhrála v čase 19.15. No a máme tady ten opakovaný první rozběh, v něm nastoupí Vendula Vehovská z Malých Hoštic, Sára Francová z Frýštejna, Karolina Lefnerová z Nové Vsi a Tereza Šindelářová z Dolní Cerekve. Mezi favoritky by měly patřit Tereska Šindelářová ve druhé dráze a Karolina Lefnerová v dráze číslo 3. Vendula Vehovská z Malých Hoštic také zaběhla dobře. A Karolina Lefnerová si běží pro vítězství v rozběhu. A je to za 19.04, takže to nebude zlepšení. No a tím máme kategorii děvčat odběhánu.